Určitě si vzpomínáte na tuto větu z minulého, tedy, abych byl přesnější, z dnešního videa. No a já se na vás budu rád těšit ještě v dnešním videjku, které bude soutěžní, dámy a pánové. To je velké odhalení, co? Takže pokud jste došli až sem, tak víte přesně. Každopádně, o co se bude soutěžit, proč se bude soutěžit, se dozvíte v tom videu. Takže pokud nemáte odběr, dejte odběr, zvoneček, ať vám to neuteče. A adios amigos. Tak a co tahle věta znamená? To znamená, že tohle video je soutěžní, dámy a pánové, takže po tohle videjku do komentářů mi schválně napíšete odpověď na mou otázku. A otázka zní, jakým způsobem se mi povedlo vylepšit zvuk? Napovím vám, nejsou to žádné, ale opravdu žádné filtry přes mikrofon, nemá to nic společného s elektronikou ani mikrofonem či nastaveními. Stačí vám, když budete sledovat třeba první minutu, dvě a budete sledovat každý detail na obrazovce. Věřte mi, že ti nejlepší, kterým neutečou jen tak nějaké detaily, budou vědět, co přesně zapříčinilo lepší zvuk. No a ti z vás, kteří to trefí, respektive hnedka první, kdo na to přijde, a já zjistím, kdo to byl první, ten bude následně zveřejněný i v dalším videu, vyhraje skiny do CSGO. Nejsou to úplně nějaké velmi hodnotné skiny, nicméně jako výhra si myslím, že potěší. Další soutěž bychom měli udělat, až dosáhneme 1000 odběratelů jako odměnu za to, že jste tady se mnou. Takže dámy a pánové, schválně mi dolů do komentářů ještě jednou zopakuji, napíšete, co zapříčinilo vylepšení zvuku. A znovu opakuji, není to nic s technikou. Přeji hodně štěstí a prvnímu tomu, kdo na to přijde. Dámy a pánové, v tuto chvíli se s vámi loučím, mějte se a hlavně ve zdraví. Čus. All right.